Takže čau lidi, já jsem Spike a vítám vás u prvního videa z hry Shakes and Fidget a jsem tady s Georgem LP. Ahoj lidi. A dnes tady máme více postav. Tady začínáme na S1. určitě ano. The Last Killa. Nemáme sice žádné houby, ale tak jako. To nevadí, tady mám nějaké postavy, ten končí, to nic. Tak se vylepšíme, zkusíme arénku. No nevylepším se, zase. No arénka ani nepadá, nevadí. On trošku pár hubiček, ale nevadí. Tak pozemko, mohlo by padnout, ale nepadne. No, kdybys trošku kritoval, tak by možná padlo. Tak, asi tak. A jdeme na další postavu, která je na S4. Tady máme Shitbuster. Wow. Dávám mu přezdívku Shitbuster, ale tak Shitbooster. Je to správná výslovnost. Tak jo. Nic. Žádný heli. Jinak dívám se do shopu, protože jsem se díval. Koho tady máme, tak asi ohnivý elementál, no. Ale ten by mohl padnout. Mohl, no. Nepadne. Kdyby trošku kritoval, ne, on kritoval, kdyby ty kritoval. Počkej. A kryt. Ne. Jo, down, nice. Ale škoda, že bez epičku, ale nevadí, uká. Tam bylo, Já mám lepší. A jo, ale tam bylo ještě štěstí, ale tak, to je jedno. No, takže arénka mohla aspoň padnout. se spadl elementál, to jsme rádi teda. Alebo hrozné, nevadí. A no, to je 30 minut. Dále tady S6, kde máme Lukáš 212. To vypadlo v tom shopu. To No, vypadlo v tom shopu. No, v hospodě. Mu ty boty teda spadly v hospodě. Což jakože říkám tomu trošku lol, ale přes tak. ten epic event nic a najednou. No, asi. Ale takže jako arena a prcek 03. Jo, Koho tady půjde? Bažený drak? Zkusíme. Bažený drak, ten zbývá úplně málo. Ale když ho nakrytuješ, tak by aj spadl, no. Trošku pod půlku mu bereš. To chce trošku víc zub, ale nejsou lové. Další svět S9. Kde máme pravděsem, což je už trošku vyšší level. Ty je tady věžka. Počkej. Nic. No. Něco dají do věcka taky, nezapomínám. Do věcky to šel. A nebo jo, tady nemám na to vůbec. Věžka, bacha na to. No ty nemáš ani. Tak to chceš jako dávat, jo? Co, ježiš, jak se teprve 150 nebo kolik? Tak SMS-ka nenápadná. No, štěstí, no, naštěstí, to je to nejhorší, co může padnout, ale. Nic. Tak, S9, tady něco koupím do toho Včka. No. Kdy budeme splachovat? No. Jo. Jak za týden? No. Vždycky 12 dní. A je to ten, no to. Lík na výdržku. Máme všechny líky, takže 3 pokusy na podzemí. 3 malá prasátka. To je lůka, to mi dám. Ale jako mohli by padnout. Mohli. No, vždycky zbývá tak pod půlku, to je trošku aj štěstíčko, kdyby šlo. No. Kuber. A, bacha. No to nedáš. No, nedám. Teď ti krytuje půlku, ale tak. Asi tak. To jde slyšet až pokojí. Tak další svět S13. Kdy máme hlavní postava. Tady trochu výzvu. Bylo. No tohle není hlavní postava. Není. Tady mánkové, kteří nepadli. Koukám, 14 docela. Koho tu máme? Já už se to dám. Zkus Cinvaldu, ten by možná padl. Ten luk, ale to nedám. No to neubral. Neubral. No tak to. Kdyby mu nechala 4 mega. To je dobře ubrala. To ani neubereš. Já jsem ho krytoval. Pořád jednou. Byl asi 100 000. Raplila postava. Yes. Ještě hodin do Včka tady. Já jsem nedávno splachoval, padlo mi toto šitka.
To snad nemyslíš vážně. Jsem háděl. Tak to si... Tak, další ostala S15. Kde máme chlasta. Nic moc. Na co tady máš ty zbraně? Imperial Quest. Proč to neprodáš už dávno? Nevím. Takže tady se vylepším trochu. 32, tak už bys měla i pomocníky trošku, mě zbytně, že? Nemám elík. Nemáš elík. A tady teď O, výdržka. Tak vem aspoň výdržku, no. Tak já mám výdrž, no to nepadne. Kdyby si na inteligenci, tak by možná padl. Tady. Proč jsem si něco nenechal vůbec? No. Já to budu rebel, hele. Ale elíka si do vécka, to ti nepřidá, kolik ti to přidá? 10. Dobře ty kámo, to tím aj zatleskám. Netleskej radši, hej. No, hej. Další postava 19. Kde máme shit boostera. To je 24, ty debile. Jo, sorry. Debil. sorry. To je 19, ne? Elík, pojď. Ne. Proč tady máš vara? Var není nic, ne? Ale ty máš vlastně elík, ty nemáš ani... No, grdce. No to nedám, ale tohle. No to mám čas. No, tak si dám quest a to je 24. No tak S20. Kde máme Crashe. A to jsem si mohl dát. Do vécka. Já tady nemám vécko. Jsi selaký, jo. Koho tam máš to sundání? Jedovatý drak nebudu. Se podíváme. Tady jedovatý drak. A ten mi mohl padnout. Mohl. Ten už je na padnutí. Kdybyš trošku... Kdyby si krytoval, tak bych šel. A ty no. No tak si dám quest a jdeme na hlavní postavu. Na světě 24, kde máme? Vyhul Spajka. Kde máme teda nejvíc zub, dneska jsme si je dobili, kvůli tomu let's play. Doufám, že to aspoň trochu oceníte. No to nemělo ještě lepší, kámo. Jsem dal do toho kolik, 20 hub a nepadl. Ne, asi. Tak jako 8 hub do toho dáme třeba, ne? Ať máš třeba na to. Stivý holomek. Oh, down! Wow. Nice! Se daří. Nice. 9%. No tak my se omlouváme, ty byl takový střih, přeblávanka a tak pokračujeme v tady těch pozemkách. Teď tady je Sukubus červených světel. To nepadne. Nebo? Zkus ještě do druhého. Ale jako ještě mu nepadlo 4. podzemí, což je docela... Mu dej pár. Zbraň, pojď! No, poslední hůba. Jaj, nevadí. No, tak zkusíme toho Sukubuse. A poslední houba. Pojď! Ne, škoda. No tak nevadí. Nevadí. Dám něco do to se zamaním. Dneska je Olin, já jsem ještě dneska nic nedarovala. No, dneska je Olin, ale ještě se nedaroval, tak to je borec. No tak ale já mám ještě kolik to už. No hodně, tam hodně. Já jsem to dostala trochu. Proč? No protože... Jo, to jsi dostala, kámo. No, nevadí. Dost. No tak ty, ale ostatní musím vědět. No počkej, jdem ještě na tvoje, ne? Nějak. Na 13 třeba. Tak teď bude menší střih, dostaneme se na 13. Pojď. Ty tam zkusím podzemko. Tak jsme tu. A tady jsme na světě 13, kde je moje postava, starý Jirka 9. Takový trafáček tady malý. Ne, to je celá boss jako, to se nezdá, ale on je boss. Jo, takže nic, máme tady Pantera, Kerry. Nepadne. Ale jako... Jo, padne. Ale jako podívej se, kolik mu beru. Hele, skoro to padlo. Je to vidět, že jenom kousek. Tak jako jednu mě nakrytuje a mám to tak jako... Je to vidět, že... Tady dám questa. Jdeme ještě na nějaký svět. Máš někde? S12. To budu trapné stříhy. Je to jedno.
Jsme zpátky, ještě jednu postavu tady máme. Andriska na světě 12. Hej, ale to je nice. To je nice, kámo, a neříkej, že ne. Jo, kámo, tak to tam dej. Ty vole. Tak vyzkoušíme teda věžky. Boj, cekovní, ne, podzemko. Podzemko. Jestli jsou... Tak to Jsme moc dali. bylo trošku. Jste Medali, tam. eliky jsou, nejsou, ne. Jo, Ale jsou. jo, takže můžeme Jednou jít. věžku, jednou podzemku dáme. Takže podzemko. Ale on by padl. S12 Dáme podzemko. Tohle je S12. No, nepadne to. Ještě jednou, to nedáš. Věžku dám. Jinak je to S12. To... no. Ne. No, Ale jo, tak to bylo z dnešního videa všechno. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, odběr. Když tak napište do komentáře, co máme zlepšit, co naopak máme dobré. A budeme se těšit u dalšího videa. Takže ahoj. Čau.